závodníků 670 jedničkou v dresu České spořitelny měl pát s asluhou roztrženého řetězu, takže nebyla to jezdecká chyba, ale roztržený řetěz 670 jedničky tady za příčí. Na ten souboj 629 Filip Konečný, neskutečný, takže opravdu se tam to pořadí ještě malinko změnilo. Filip Konečný, za ním Filip Jech, dále třetí pozice Martin Boženílek, takže to bylo neskutečný, proměnili se tam na tom prvním a druhém místě. Čtvrtou pozici nakonec bere Pavel Jindřich, pátou Daniel Sporiš, ale skvělá práce Filipa Konečného. Startován juniorský závod, druhé dění dnešního dne. Český pohár v městě Touškov, fajn, jde to start, co neobrošel úplně bez kolize, ale celé startovní pole 60 juniorů pokračuje. Některým závodníkům tam samozřejmě vyskočil náš šlap hnedka tady v tom úvodu. Juniorského závodu, Team Nutrien Specialized Racing, a to je vítěz Jan Zatloukal! Honza Zatloukal, první místo úplně osamocenci dal pro své prvenství. Ještě měl čas se ohlížet, plácnou si se svými týmovými kolegy. To je Honza Zatloukal, zatím ve splitu vidím David Šulc. Ztráta 1 minuta a 5 sekund, dámy a pánové, takže to je neskutečný Honza. David Šulc! Davide, vítej v cíli, velká gratulace a za pár chvil očekáváme možná velmi těsný souboj o bronzovou příčku. A my už tady máme, dámy a pánové, mexický reprezentant, třetí bronzová příčka s 201. Adar Prieto Gutierrez, AR Pro Cycling Team, třetí pozice a čtvrtá pozice. Ta bramborová, tak říkajíc, si bere český závodník Čech. Paťo, pojď! Ty se má, jeď, Paťo, jeď, výborně! Pojď!
je teda obvyklý. Mezi karetkami přijíždí Aneta Novotná, závodnice týmu s 504 nemá nikdo jiný než Nela Viktorová, Likoklub Prachatice. Právě teďka může taky slavit. A pánové, a tady máme vítězku juniorského závodu. 701, po suverénní jízdě Start Cíl se stává vítězkou Magdaléna Mišoněvá, závodnice týmu Anastra Cycling Team. Dnešního dne, kterou se stává Adela Holubová, závodnice týmu Kola BBMCZ. Adela Holubová, dnešního dne, která teď přijíždí do cíle, Jaroslav Kulavý Cycling Team, Kateřina Štefanová, třetí místo mezi juniorkami. Její finální ztráta je 1 minuta 49 sekund a junior. Pojďte velký potlesk pro první zlatou medailistku závodníci dnešního závodu v městě Pouštov a je to holandská reprezentantka Annie Terpstra. Takže velký potlesk pro ní, čas závodu 1 hodina 37 minut a 45 sekund. Takže to je naše zlatá závodnice elitní kategorie žen. Růžová hlava, dámy a pánové, stříbrná dáma dnešního závodu Karla Štěpánová s číslem 101 a s úsměvem ve tváři, stříbrná pozice, celkový čas závodu 1 hodina 39 minut a 54 sekund. 3 minuty 15 sekund. Dávej.
Pro číslo jedna, člověk, který vede už od začátku až do konce, Ondřej Sink. Právě teďka dojíždí na první pozici, zcela osamocen od začátku až do konce. Cross Racing Team může slavit, protože Ondra dorazil do cíle za 1 hodinu 32 minut a 8 sekund, ale zároveň ještě tady čekáme na druhého závodníka a třetího, a druhý závodník Martin Stošek by taky už měl být na dohlednu. Takže pojďte, pojďte i tomuto závodníkovi velký potlesk, protože ten náskok, který Ondřej nadělal, hodně, hodně stahnul. Dámy a pánové, stříbrná pozice patří Martinu Stoškovi z Vitalo Future Cycling Teamu. 1 hodina a 32 minut a 36 sekund. No a kdože to právě teď přijíždí do cíle? Jan Škarnicel, třetí místo druhého závodu českého poháru. Dámy a pánové, je to jasný, ale tím ještě nekončíme, to máme první tři leťáky, ale my si ještě počkáme, takže pokud se nemýlím, tak s číslem 5 Honza Laslo na 4. pozici právě teďka dojíždí do cíle. No a myslím si, že právě Honza Laslo bude rozhodně zvíře. Vybere i zlatové své kategorii a je to s číslem 6. Matěj Uhlík, takže Matěj Uhlík právě teďka obsadil pátý. Poprosil. A jste nervózní, určitě ano. Bude, takže na třetím místě v kategorii karetek za Liko klub Prachatice se umístila Nela Viktorová. A místo M v dresu Adastra Cycling Teamu Aneta Novotná. Nezapomeňte samozřejmě na velký potlesk. Na místě tím MS Blade Academy Racing Simona Spěšná. Takže to jsou naše závody se skatečky, kteří se utkali o ty vyšší pozice. Samozřejmě nám bude předávat náměstek hejtmana Plzeňského kraje, nejlepšího kraje pro život, jak sám řekl Ivo Gríne, a zároveň i vítěz Jiří Ježek, známý cyklista, určitě všichni znáte, že netřeba představovat. Skvělá, skvělá.
Takže a přejdeme k další kategorii, tentokrát kategorii chlapecká, a jsou to kategorie kadeti. Na páté pozici head pro tým Opava Martin Voženílek. Takovýhle aplauz by měl být každý závodník, který je tady vyhodnocován. Na místě druhém Arastra Cycling Team Filip Jech. Místo první obsadil v dresu Bike Team Nové Město na Moravě Filip Konečný. Tady vidíte už ta profesionalita závodníků bikerů, který si na první místě přivezou svoje kolo, svůj stroj, na který vlastně měli gratulace. Takže nesmíme zapomenout i na úsměv, na foto pro rodiče a samozřejmě i na náš web pohar.cz, který všichni určitě průběžně sledujete. No a my jdeme k další kategorii a přejdeme opět k té krásnější části, a to je kategorie juniorek. Takže počkáme, jestli mají připraveno. Máme připraveno? Dobře, takže můžeme začít. Kategorie juniorky dresu Jaroslav Kulavý se nám na třetím místě umístila Kateřina Štefanová. Na místě druhém za tým kola BBM.cz Adéla Holubová. Na místě první oranžový dres Adaský tým Magdalena Mišeňová. To jsou naše závodnice kategorie juniorek. Kategorie Kateřina Štefanová, Adéla Holubová, Mišeňová, a hodně k sobě. Děkujeme se na fotografii a přejdeme k další kategorii. A my přejdeme ke kategorii juniorů, opět začneme od třetího místa. Za AR Pro Cycling Team, mexický reprezentant Adrie Prieto Gutierrez. Takže mexický reprezentant, please come to podium, to place for you, buddy. Druhé místo, Ivarces Outdoor Team, David Schultz. A místo první, Ukraine Special Racing Team, Jan Zatolkal. Takže to máme naše tři výherce dnešní kategorie juniorů. Přejdeme k další kategorii, co jsou ženy, ale budou to ženy do 23 let. Zde vyhlašujeme první tři a začneme, jak už jsme zvyklí, od místa třetího. Head pro tým Opava bude slavit, protože Monika Kučerová se umístila na třetí pozici. Na druhé pozici Rezu Mutas Mercedes-Benz Praha Jana Čečinkarová. Specialized Junior NTB Team Tereza Sásková. To máme naše závodnice, které jsme poslali do startu s tou kategorií žen, ale vyhlašujeme zvlášť jako ženy do 23 let. Máme odfoceno a jdeme dál. Tentokrát v té chlapské části a budou to muži do 23 let. A na třetím místě opět uvidíte dres ČS Specialized Senior MTB Team a bude to David Zadák. Dále
místo druhé SGR Specialized Filip Helta. A místo první bude černožlutý hvězd Express CZ Tuchotým Kolín Matěj Ulík. Víte, že chlapi před chvilkou teprve dojeli závod, takže ještě teď rozdechávají to nadělení kol, které jsme si pro ně připravili. Takže ještě jmenovitě od třetího místa David Zadák, druhé místo Filip Helta a první místo Matěj Ulík. Takže pojďte chlapi k sobě, zvedněte ruce. Za sebou. Tak výborně, máme odchoceno, to znamená, my můžeme přejít teďka ke kategorii Elite Women, to znamená elitní ženy. Zde budeme vyhlašovat 5 závodnic a začneme od 5. místa. Dresu Mitas Mercedes-Benz Praha se nám ukáže Jana Čečinkarová. Dáma, kterou jste už tady taky viděli, ČSP6 Junior NTV tým Tereza Sásková. A teďka už nastupně vítězů na třetí pozici GAP System Kilbotek NTV Racing tým Jitka Čábelická. Na místě druhém vedu Superior XC týmu Karla Štěpánová. Poslední stupeň, kde je napsaná jednička, si vyskočí v dresu Ghost Factory Racing Emmy Terpstra. Polská reprezentantka. Na levou stranu rozvíjeme, na pravou stranu holky z hodnou ruce, na úsměch, a jdeme na samotný foto. Tereza Sásková, Jitka Čábelická, Karla Štěpánová a Emmy Terpstra. Holandská reprezentantka a my jedeme v té poslední kategorii. Kategorie muži. Zde také budeme vyhlašovat 5 nejlepších závodníků a v dresu Express CZ Tuchotým Kolín se nám na 5. místě umístil Matěj Ulík. Matěj se tam se postaví na 4. pozici za superiory chce tým Jan Lasto. Třetí pozice, Mita Smrtevěz Benz Praha, Honza Škarnico. Místo druhé, Vital Future Cycling, Martin Stošek. A na místě prvním za Cross Racing Team, Ondřej Singh. Tak výborně, samozřejmě i před Štrabak dres lídrovi českého poháru od pana Marka a nedostane to nikdo jiný než Jan Škarnico. Je vidět, že Petr Malek úplně neumí oblékat dresy chlapců, ty si radši otočej zády, ale máme ho tam. Takže Štrabak dres vedoucího lídra českého poháru a gratulace od prezidenta českého svazu cyklistiky Petra Marka. Teďka mohou přijít gratulace dnešnímu závodu za jejich výkony od Jirky Ješka, našeho olympionika a zároveň i od hejtmana Plzeňského kraje Ivo Greenera. Myslím si, že v této kategorii to byl opravdu, opravdu zajímavý souboj, bylo na co koukat. Finálový rozstřel té poslední kategorie elitářských mužů, elitářských chlapy.
také tu roky Tak ještě květí modré ruky, ať nejdete domů s prázdnou. Takže ještě jednou jmenujte od 5. místa Matěj Uhlí, Jana Stěle, Jirka Mice, Martin Stošek a Ondřej Cink. To jsou naši výherci dnešního závodu. A samozřejmě i Jančka Mice, který odchází v dresu lídra českého poháru, což je Štrabák dnes pro lídra českého poháru.